Pěkný den, vítejte na mobilnet.cz, mé jméno je Michal Pavlíček a právě startuje 35. díl seriálu Retro. Dnes, jak již jistě mnozí poznali přímo ze záběru, budeme vzpomínat na Nokia 3410, což je přímá následovnice legendární 3310, na kterou jsme již v našem seriálu vzpomínali zhruba před jedním rokem. Jak vidíte, máme k dispozici hned dva kousky, jeden funkční, jeden druhý nefunkční. Zatím ten nefunkční odložíme, když tak se k němu ještě vrátíme. Hned na úvod můžu připomenout, že právě tato barva byla pro Nokia 3410 typičtější. My se ale dnes budeme věnovat právě této tmavě modré. Nokia 3410 byla představena v březnu roku 2002, takže vzpomínáme na telefon, který je bez 4 měsíců starý již 12 let. Samozřejmě se podíváme kolem dokola telefonu. Pro Nokia 3410 bylo typické sloučení těchto tří řad alfanumerických tlačítek, které bylo typické jak pro všechny kryty, tím pádem jste Nokia bezpečně poznali od jinak velmi podobné 3310, případně ještě 3210, což byly předchozí modely za let 2000 a 2001. Na tlačítky alfanumerickými byl blok funkčních kláves. Jak si můžete povšimnout, Nokia už upustila své tlačítko Navigate, tedy ovládání bylo na první pohled o něco složitější, byla zde dvě kontextová tlačítka, ale šipky samozřejmě zůstaly, tentokrát ale byly odděleny. Přibyly navíc ještě tlačítka se zeleným a červeným telefonkem, které dříve na Nokiích nebyly, a přijmutí hovoru bylo praktikováno právě změnou klávesu Navigate, která zastávala mnoho funkcí. Naopak, jak si můžete povšimnout, zmizlo korekční tlačítko s písmenem C. Na tlačítky už je klasický černobílý displej, který malinko narostl a jeho rozlišení činí 96 na 65 pixelů, což bylo o malinko více, než nabízela Nokia 3310, jejíž displej operoval s rozlišením 84x48 pixelů. Když to máme také Nokia přímo před sebou, můžeme si říct její rozměry. Na výšku činí 115 mm, šířka je 49 mm a tloušťka telefonu poměrně značných 22,5 mm. Přičemž, jak vidíte, tak Nokia ani nebyla stejně tlustá, ve všech místech a v některých pasážích tady u displeje byla ještě značně tlustší. Na displejem bývalo ještě logo výrobce, které ale zubu času příliš neodolalo, a to si můžete povšimnout, že platí pro naše oba modely. Naštěstí na zadní straně logo bývalo, ale také nebylo o tak těžké jej ztratit, jelikož se jednalo pouze o nalepený kousek plastu, na kterém bylo vytisknuto právě logo finského výrobce. Na horní straně je ještě poslední tlačítko, které sloužilo k vypínání a zapínání telefonu, tradiční pro všechny Nokia tehdejší doby. Levá strana je již klasická, bez tlačítek. Na spodní straně se nachází nezbytná konektorová výbava, původní 3,5 mm jack konektor sloužící pro nabíjení, dále ještě konektory pro připojení handsfree, případně nějakých sluchátek pro samozřejmě hovor. Nějaké poslouchání hudby ještě tehdy rozhodně nebylo na programu dne. Zbývá nám pravá strana, která je taky celkem holá, až na tento roh, kde samozřejmě byly zdířky na provlečení poutka, teda jste si mohli pověsit na krk opět velmi oblíbené novší přenášení telefonu tehdejší doby. Pojďme se ale podívat na výbavu Nokia 3410. Ta oproti svým předchůdcům přidávala značné vylepšení, jde například o VAP, ale ten, abychom byli přesní, nabídla už Nokia 3330, ale značným vylepšením byla podpora technologie Java. V Nokia jste tedy již nemuseli spolehat pouze na základní nabídku 4 her, ale mohli jste si také nějaké hry stáhnout. Nicméně jste byli limitováni jak černobílým displejem, tak malou interní pamětí, která byla pouhých 150 kB. Nicméně tehdejší hry zabíraly většinou kolem 20 až 30 kB, takže nebylo problém si takovou čtveřici, možná i 5 her stáhnout. Kromě interní paměti, která sloužila právě pro ukládání her, případně obrázků nebo log, které jste si stáhli přes WAPový prohlížeč, byla přítomna ještě také paměť na kontakty. Tam Nokia 3410 pojmula až 200 jednopoložkových kontaktů. To znamená, že jste si ke každému kontaktu mohli užít pouze jedno telefonní číslo a žádné doplňkové informace. Vraťme se ještě ke stahování her, případně i prohlížení internetu. To bylo umožněno pouze přes vytáčené spojení CSD, tedy nic pohodlného, nic rychlého. Na GPHD jsme si museli počkat až do dalšího modulu, na který se třeba v nějakém dalším dílu seriálu Retro opět dostane. Nyní si myslím, že ten pravý čas se půjde také do prostředí telefonu, které bylo v podstatě velmi klasické a všem dobře známé. Na úvodní obrazovce jste mohli mít umístěno nějaké logo, případně se zde objevilo logo operátora a také informace o aktuálním profilu, který jste měli nastavený.
nechyběla indikace stavu baterie, stavu signálu a také indikace funkcí, aktuálních funkcí dvou kontextových tlačítek. Jak si můžete povšimnout, tak z úvodního displeje, pokud jste telefon neuzamkl, přeskakoval na spořit displej, kde mohl být nastaven nějaký obrázek, případně animace, což bylo velmi pěkné a na tehdejší dobu pokrokové konkurence v tomto ohledu mohla i trošku zaostávat. Hlavní menu bylo koncipováno už poměrně zcela klasicky jako u starších telefonů Nokia řady 3000. Jednalo se o velký popisek aktuální funkce doplněný velmi pěkně provedenou animací. Zprávy byly umožněny psát pomocí slovníku T9 a nechybilo také odpočítávání napsaných znaků, výpisování, profily, dnes již téměř vytracená funkce z telefonů, správce stav stažených aplikací, případně obrázků, nechyběly jednoduché upomínky, vyzdviženy byly samozřejmě hry, které měly vlastní položku přímo v hlavním menu, dále ještě také aplikace, což samozřejmě jsem nezmínil, s podporou Javy jste si nemuseli stavat pouze hry, ale také šikovné aplikace, které mohly rozšířit nabídku funkcí Nokia 3410. Opět jste ale byli limitováni zmíněnou interní pamětí. Kromě těchto funkcí už Nokia 3410 příliš dalšího nenabízela. Jednalo se o základní telefon spíše té nižší třídy, kterou Nokia prosazovala za nižší cenu. Opět tedy, že měla nahradit Nokia 3410 oblíbený model 3310, který měl v prodeji po celou dobu, co se prodával Nokia 3410. Takže tento model nedokázal navázat na velký úspěch tehdejšího modelu. Možná už s ohledem na to, že nepřinášel tolik nového, podpora Javy byla ještě v plenkách, tím pádem na to zákazníci neslyšeli a neviděli tolik důvodů na výměnu svého staršího kousku za tento novější. Přesto si ale Nokia 3410 získala popularitu a na trhu vydržela bezmála 2 roky, až poté byla nahrazena modelem 3510, respektive 3510i. Touto informací jsme se dostali na závěr dnešního 35. dílu seriálu Retro. Já vám tímto děkuji za pozornost a těším se zase příště, tedy za 14 dní, u dalšího dílu seriálu Retro, naslyšenou.